Ahoj lidi, tady Hornet.cz, tam tu vás u dalšího videa s tankou opět herní. Jak asi víte, dneska se budou otevírat kontejnery, ale ještě předtím si uděláme zbytek misí, nebo no, cca by se tomu dal říct zbytek misí. Tak nějak už jednu máme, což znamená, že bych klidně mohl otevírat, ovšem nemám druhý účet, takže ne. No, takže jak to vypadá? Repair kit boxy. A jo, repair kit boxy ještě nějakých 300 expů. Neříkám, že uděláme všechno, ale minimálně ještě jeden, ten by to chtělo. Ok, takže asi si vezme misiru, jak to vypadá. Kde jsme? No, nevím, kam bychom mohli jít. Teda úplně nevím. Jo, tady ta barva vypadá špatně, počkat. Ne, nemáme tady žádné omezení, akorát tady ty krystaly na CPčku, ale jinak dobrý. No. Na bardě je bohužel taková nevýhoda, že ty repéry tam nejsou zase tak... No vlastně oni jsou dobře rozmístěný. To tady říkám nesmysly. Jsou až moc dobře rozmístěný. Což na masakru nejsou, protože tam jsou dva repair spavny uprostřed a to je tak... Ok, já si tady slumím zvuk. Bohužel jsem se trošku pozdě kouknul i na svoje video, co mám teď, co jsem vydal nedávno. No a na rovinu, nevím, že by to bylo úplně nějak světoborný. Tyjo, vy jste tady hodně malý levely. No, jako budu tady asi utrácet. Jau. No, to nemá cenu. Zajímavý. Ten tým trošku vypadá, jako by vyhrával, přesto prohrával. Zajímavé, au. Ok, tak to vidím na jinou barvu. Tak, ne, na jinou barvu, to asi těžko. No můžem si vzít shaft, jako neříkám, že je tady shaft úplně blbý, no vlastně není. On se tady hodně hodí, pokud proti němu nikdo nemá ochranu, no tak jako... Okay. No. Trošku se nedaří, ale ok, dobrý. 48 expů, no to jde, to jde. Ty vole. Ok, tak to jsme dali nějak moc dobře. Jinak... Kde jste, hover? Jak já čekám, že je tam ten railgun. Mrtvej. Je to sakra, co tam zase děláš? Ty jsi Ty vole. Kolik vás tady kurva je? Aha. Aha, chápu. Ty vole, vás tam je. Ne, tímhle se prozradím. Tímhle se zbytečně prozrazuju. Kurva. Au. No, tak nedal. Sákra. No. Tady není žádné kapture, že? Ne, není. Dobrý. Kurva. No, tak jsme v prdeli. No, tak nejsme. Dobrý, zabili jsme ho. Paráda. Ty jo, teď jsem si uvědomil, že po nějaký další době jsme na nějaký jiný mapě. Ty jo, zase zabil. No, nevím, jestli mám štěstí, ale asi jo. A už vůbec, sakra. Já toho Tandra chci zabít, zabíjel mě předtím. Často. Sakra. A kurva. Dobrý. Ah, jo, dobrý, už to je dobrý.
No a bohužel mě tady jeden malen zmasakroval. Dobrý, zabili. Je tady někdo z našich? To je daleko. Ty máš jen nulu, Jako asi ti to darujem. No, tak oni už jsou Tak to dopadá, když moc přemýšlím. Paráda. A prosil bych, ať tam není nikdo vodní. A asi to dám tobě. To prdá, ty idiote. Dobrý. Jako obvykle jsem vyplencal 3 prdele repairů. Bohužel. Ne, 3 prdele ne. A spotřebuji nějakých 200. Ne, to ne. To je moc na mě. Je tu někdo? No, není. Očividně ne. Děkuju. Aha, tohle jsem udělal blbost. Dobrý. Takže jsme na 12 kilech. No, to je slušný. 3x nás zabili. Což není zase tak zlý. Kde jste? Sakra, tady je. Nechápu. Asi jsem nepochopil trochu. On přijde ke mně, bugne se a chcípne. OK. Sakra. Mám pocit, že si sem vezmu dragona, to by pak proti mě už moc šancí neměli. To by už moc šancí nebylo. Jo, dobrý. Dobrý. Sestřelili. Sakra. Ne, dobrý, neviděl mě. Asi, možná. Au, ice. Nevím, ale odsaď si zdrhám. Ne úplně teda doslova, ale... Aha. Tak to dobrý. Tak se asi vracíme. Ach jo. No, jako jsem už, no, k tomu nemám žádný slova radši. Tamhle je tam ten. Ajajaj, to není dobrý. Ty máš, ne, ten má, no, nemáš svěž, sakra. To je škoda. Do, au. Umírá. A last smrt to Brooklyn. No, tak asi. Takže, 16 pětkrát umřel, ale nevadí. Killhole musí být, takzvaně. Teda umírání taky. To kdybych na jedné mapě měl 50 kilů a 0x zemřel, to by mi bylo podivný trošku. Dobrý, zabili. No, jdem asi k bodu. Teď ke kterýmu. Sakra. To není dobrý, to jdu pryč.
Okej, tady máš. Aha, ty jsi chcípnul dřív, paráda. Dřív než to stih, no co se dá dělat. No, v týmu máme dva lidi se nulama. Je jako, že by mi to nějak extra vadilo, ani ne, protože já sám chodím čas od času na účty, kde používáme nuly a jsou to poměrně velký účty, no. Nemusím úplně asi říkat, které přesně. Protože myslím, že vám to dojde. Trefil, trefil, trefil? Ne. Ne, netrefil. Ajaj. Ty on pár goldbox, ani jsem si nevšiml. No, taky mám zaplou hudbu a ne zvuky. Uhry. Asi tak. Takže, kde jste? Kde jste? Počkej, vzal jsem si vůbec nějaký repair? Ne, nevzal. Asi. Nevím o žádným teda. Počkat, já se musím kouknout, já fakt nevím. No, 7 expů do druhé mise. Co krává, se nevidím. Yes, mrtvej. To není dobrý. No, jako furt nás je teďka převaha na téhle části, ale nevím, nevím. Yes! Au. Au. OK. Umřeli jsme, nevadí. Kde je vlastně ten nupam? To ani... Jo, to bude ten Railgun, ne? Jo. Yeah. To je Railgun s Legend Kitem, asi možná, nevím. OK, teď jsem to tady trochu podělal. Jau, hajzl zasraný mrňavej. Aha, ty máš M3 dokonce. Sakra. Do prdele, skurvený. Do prd... No, sedu na to. Chci mě zmrne mrně. Yes! Paráda, zabila mě sice i Syra, ale nevadí. Jedna mise hotová, teď tu druhou. Teď tu poslední. A ne, ne, a ne, v tomhle videu opravdu otevíra nebudu. Musí se udělat ještě mise na druhém účtě. Nebo minimálně jedna. OK, použijem po nějaké době opět double armor. Sakra. Paráda. Tak jak to vypadá, jak to vypadá. Tuhle misi máme, paráda. Sakra, tady nějaká zeď? Ani nevím. Originální barvy máš, ale... Sakra. OK, skončilo to. Já tady nemusím zůstávat díl, než je nutné. Ještě, aby se mi to seklo, ne? To by nebylo úplně dobrý teda, ale nevá. Kde je nějaká mapa, kde bychom si mohli životy vzít. Nevím úplně, jak je to zrovna na téhle mapě, ale myslím, že tady by se dalo. No, no, uvidíš. Natáčíme 14 minut, jestli při štěstí to uploadu ještě než bude 20. Je 18:58. Před dvěma hodinami. Ne, ani před hodinou jsem se vlastně vrátil domů. No, až asi tak. Sakra, ještě aby tu byly bugy, ne? To by bylo hodně blbý. Jo, musel jsem se ujistit, že tam někdo fakt je. Dobrý. Umřel. Kde vlastně padají healy. No a to je taky takový blbý místo tady.
Au. A zrovna do mě se trefí. Ty jo. Zrovna do... No vlastně, abych byl možná i mrtvý. Sakra. Jo, to se ze mě prdě, ale mě se to tady ještě bude bugovat. To snad ne. To už jsem tak blbě na tom, že se mi to tady bude bugovat. Ajajaj. Thank you. A svým způsobem tyhle hvězdy jsou poměrně výhodný. Jako u malých levelů, pokud jste jenom tak vám to je asi celkem kouvnu, ale... No, nezabili, nevadí. Jsme food shafter. Ajajaj. Počkej, proč už k němu vůbec lezu, to je sebevražda. To je instant sebevražda. Fuck. Aha, tak on si jich vůbec nikdo nevšim. Ty vole. To ne, ne. Tak. Kde jsme tady? A tak nevidím nic. Jo, tady. No, tak jsme netrefili, on si dal ještě hvězdu. Ne, jo, ne, nevím. Nevím, jestli si dal hvězdu teda. Dobrý. Takže, poslední, já tady zůstanu dokonce na této mapě, takže to vypadá, že tohle video bude mít, no nevím, kurva. To není úplně pozitivní toto. A kurva, no tak to ne. Cože, ty jsi umřel. Okej. Okay. To jsem úplně nečekal tohle, co tedy. Je tu někdo? Ne, není. Heal asi tady nebude teďka chvíli padat, že ne? Ne. Když jsem se ho asi vyzvedl. Takže... Kde jste? Tak dokonale jsem tady daný. No, jsem... Jsem viděl tam toho... Tio Orgigo Electra, to bych celkem chtěl, i když moc by mi na něco nebylo. Sakra. Au. Chce mě tady zabít nějaký. Berem tohle. Dobré, toto jsme dali. Au. Ok, oplatíme ti to trochu. Na prti ta hvězda byla, neměl jsi si brát. Sakra, M2, na co M2, když mám ochranu proti M3. Taky logika. Dobrý, máme misi. Paráda, poslední mise hotová. Ale zůstaneme tu do konce. Bychom byli pěkně vychcený teda. Aspoň to nedostala ta Isida. Sakra. 9 kill, cože mě máme 9 killů, to za co? Ajajajajaj, au. Ok, to jsem neviděl. To jsem teda neviděl. Ok, takže malinký přerušení. Co nevadilo. Sakra. No, vlastně oni nemají žádné ochrany ani. No, to nemusí ho zase vadit. Je tu někdo? Ne, akorát tenhle šaft. Dobrý, takže... Kde jste, hovara? Ok, trošku jsem... Ne. Tak. Okej.
To je na mě trochu moc asi. Takže, jak jsme na tom? Aha. Moc se to nezměnilo, tady si datu furt je. Ok, nevadí, nevadí. Sakra, kde jste, hovada? Zabil jsem 9 lidí, paráda. Bohužel jsem nezabil 10. Já potřebuji 10. Yes! 10. člověk. No, nemáš ochranu, očividně. Takže asi nemáš. Nebo máš ochranu, ale ne moc výraznou. Jo, vlastně ty máš proti mě ochranu. Aha, paráda. Tím se to vysvětluje ještě 40 sekund. Paráda. Tohle paráda není teda. Jedem do prdele. Rychle do prdele pryč. Ok, teď jsem se smál, kde byl. Nevadí. Honíčka. Tak co půjdeš za minou? Aha, ty jsi to obešel, ty hajzle. Budem se spít. Bam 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 bam. Děkuju. Takže, kde jste? Jestli já jsem na to asi vysral, nebo ji zabili. Aha, tak nic. 103 krystalů, to nahoru... My vyhráli, cože? My ne, prohráli jsme, ale dostal jsem 100 krystalů, což je slušný. OK. Myslím, že z tohle videa to bude všechno. To, co jsem potřeboval, jsem udělal, takže... Máme 3 mise, takže budem krásně otevírat už s nabitými životami, které stejně tady máme 8 repair kitů, což je paráda. Takže uvidíme se u dalšího videa, které bude otevírací. Doufám, že se vám toto video líbilo a no, nemusí. A uvidíme se asi u dalšího. Zatím se mějte a...